své místo na slunci, jak se říká, ale lidi si ho najdou.
jenom to trošku upravujeme kvůli zvuku, ono to není tak jednoduché, jo, protože když se ty děti posunou víc dozadu, tak neslyšíte, že jo, to je úplně jasné, takže tady jsou ty diráky, čím budete blíž, tady tak tím to bude lépe, jo? Jenom takhle se domluvíme, to platí úplně pro všechny soubory, já vím, že to není jednoduché, ale opravdu. Děkujeme, díky. Je suis arrivé, le vin est venu.